Ahoj děti, podíváme se na stranu 46, je nadepsána příklady k procvičení a o takové stránce víme, že všechno tady už děláte samostatně. Takže se podíváme na cvičení 1, přečtěte si zadání, no a počítejte, přerušte si video. Tak pojďme na porovnání řešení. Tak, úloha A byla na sčítání, úloha B příklady na odčítání. Takže 32 715 plus 6008 rovná se 38 723. Druhý příklad 30 099 plus 999 rovná se 31098. B odčítání 2319 minus 1897 rovná se 422. A 4516 minus 2568 rovná se 1948. Tohle asi nedělalo problémy, že ne? Tak se podíváme na další stránku. No, tak tady jsem zvědav. Přerušte video a vypočítejte. Tak máte? Nezapomněli jste, že tady. Je závorka a tady závorka není. Že tady má závorka přednost před násobením. Takže 3270 x 29. No a tady nejdříve tohle násobení a potom k výsledku se přidá tady ta desítka. Tak, kolik to vyšlo? Takže ten první příklad. 94 830 je výsledek. No a ten druhý příklad je výsledek 15 657 050. Tak to máme další příklady. No a tady si trošku budeme dělit. Pamatujete dělení jednociferným dvojciferným číslem. Tak se dejte do toho za chvíli. Opět porovnáme řešení. řešení. 29 217 děleno třemi, 9 739, to bylo bez zbytku. No a 397 816 děleno 35 rovná se 11 366, zbytek 6. Tak, kdyby náhodou jste objevili Během tohoto cvičení nějaké problémy, no, tak si vyhledejte příslušné video no a podívejte se na to znovu. Já si myslím, že na podruhé to pochopíte.